Ahoj, já jsem Natys a tohle video bude o lachtanech. A příští video bude o kočce domácí. Lachtani, když spí, tak vypnou prakticky jen polovinu mozku a ta druhá zůstane ve střehu. Je to proto, že když třeba usnou ve vodě, tak je to hlavně z důvodu, aby se neutopili a taky, aby zároveň hlídali predátory. Lachtanům se také přezdívá mořští psy, a to proto, že svojí stavbou těla jsou strašně podobní a jsou také strašně inteligentní. Dokázají poznat barvy, učit se různý triky, tancovat a tak dále. No zkrátka takový mořští psy. Lachtaní vousy jsou neuvěřitelně citlivé, dokážou totiž za pomocí molekul ve vodě rozpoznat, kudy ryba plula, byť když je to třeba už jen před několika minutami. Dokáží se ponořit až do hloubky 300 metrů a vydržet tam klidně po dobu 20 minut. Bude to znít možná šíleně, ale lachtani skutečně polikají kameny. Proč? Má to dva důvody. Za prvé, závaží. Když klesají ke dnu, je to perfektní závaží a tak mohou zůstat ve hloubce déle. A za druhé, funguje to jako takový mixer, jelikož lachtani nemají stoličky na kousání. Na souši možná vypadají trošičku nemotorně, ale nenechte se zmást. Tento fešák může uběhnout 25 až 30 km v hodině. Samozřejmě v krátkým sprintu. Ale i tak by vás pravděpodobně na pláži doběhnul. Máma své mládě většinou pozná i v takovém houfu, a to nejčastěji díky zvuku a pachu. Lachtani díky tomu, aby byli ve vodě déle, dokážou vypnout krevní oběh z nějaké části těla, kterou zrovna nepotřebují, například z břicha nebo kůže. Maminka své mládě většinou krmí mlíkem, které obsahuje až 50% tuku. To je jako by bylo tekuté máslo. Dělá to ale proto, aby mládě trošičku zmohutnilo a přežilo tak i velké mrazy. Možná ti to překvapí, ale lachtani skoro vůbec nepijou, a to proto, že většinu vody získávají z masa ryb. Lachtan ještě předtím, než se potopí, vydechne všechen vzduch z plic, a to proto, aby tam neplaval jak bojka, no zkrátka se pak rychleji potopí. Ptáte se, jak pak dokáže dýchat? Jednoduše, ten vzduch má totiž uložený ve svalech. Jakmile se maminka vrátí zpátky na břeh z lovu, tak hnedka pozná svého malého drobečka podle jeho unikátního pískání. Lachtani se většinou dožívají okolo 20 až 30 let. Lachtan má sílu stisku 1000 až 1500 newtonů. Pro srovnání je to asi jako kdyby vás kousnul takovej třeba Rottweiler. A tohle by do tohohle videa bylo všechno, já vám strašně děkuju za pozornost a uvidíme se u příštího rozboru na kočku domácí.